pohodlne se uložte nebo posaďte a zavřete oči. Tak, aby vás nic nerušilo a netísnilo. Aby bylo možné uzavřít se do sebe a zrušit všechno, co doléhá zvenčí a přináší problémy, všechno, co ve vás vyvolává neklid a starosti. Za chvíli pro vás nebude existovat nic, kromě pocitu duševní a tělesné pohody, kromě pocitu bezpečí a jistoty. Chvíli klidně odpočívejte a zaposlouchejte se do hudby. Sklidněte dech, trochu ho zpomalte a prohlubte. Tak asi dýchá spící člověk. Vdechováním do břicha se začne zeslabovat pocit napětí a navodí se příjemné uvolnění vnitřních orgánů. S každým nádechem se více a více uvolňují břišní svaly. Každý nádech do břicha zesiluje pocit pohody a uvolnění kolem žaludku i srdce. Dýcháte do břicha a cítíte, že tísnivé pocity pocházející z těchto orgánů ustupují, rozpouštějí se. Pocit uvolnění se stane zřetelnějším, když po každém výdechu přidáte kratší, asi dvouvteřinovou přestávku. Rytmus dechu se tím mění a je to změna, která příznivě ovlivní váš stav. Vdechnete tedy až dolů do břicha, pak bude výdech, následuje přestávka a další nádech do břicha. Tímto způsobem pokračujete chvíli ve vlastním rytmu.
předčasné nebo nadměrné vybuzení aktivity či nažhavení škodí. Škodí vám i výkonu hlavně tehdy, když si příliš připouštíte možné následky nezdaru. Duševní vyladění proběhne úspěšně, budete-li alespoň teď, když odpočíváte, chvíli bez starostí, bez pocitu nejistoty. V tomto okamžiku je nejrozumnější a nejúčelnější zapomenout na všechny problémy kolem výkonů a odevzdat se příjemnému zážitku klidu a pohody. Všechno má svůj čas. Teď je čas na odpočinek, uvolnění, relaxaci. Napětí, nejistota a vůbec všechny nepříjemné pocity se stlumí po provedení svalové relaxace. Postupně si vybavujete představu uvolnění a tíže nohou, trupu, ramenou, rukou a hlavy. Ještě jednou hlavy a ještě jednou uvolnění hlavy. S každým výdechem cítíte, že se víc a více uvolňují svaly nohou, chodidel. Uvolňují se svaly paží, rukou, prstů. Pocit tíže a ochablosti se zmocňuje šíje, hlavy, obličejových a žvíkacích svalů. Celé tělo se uvolňuje a ochabuje. Odevzdáváte se pocitu malátnosti, klidu. Nic vás nebude zajímat. Nic vás nebude zneklidňovat. I hudba zaznívá jakoby z větší vzdálenosti. Postupně se úplně uvolňujete. Pocit tíže se rozlévá do celého těla, ochabují všechny svaly v obličeji, víčka jsou klidná, klid se s každým výdechem prohlubuje. Vlna klidu jedna za druhou se rozlévají po celém těle. Celé tělo cítíte jako těžké, malátné. Nohy jsou těžké a malátné. Paže jsou těžké a malátné. Těžká a unavená jsou vaše víčka.
vzrůstá vaše netečnost vůči čemukoli zvenčí. Nic venku teď není důležité. Chce se vám pouze klidně odpočívat. Zajímá vás pouze pocit klidu, pohody, pocit ospalosti a ochablosti. Odpočinek a sklidnění je pro vás jedinou důležitou věcí. Začínáte chápat, jak je důležité prožívat pouze přítomný okamžik, prožívat jen svou tělesnou existenci, pocit vlastního těla bez jakýchkoliv souvislostí s vnějším světem, s budoucností i minulostí. Prožitek vlastního těla a duševního klidu se v době relaxace stává zdrojem příjemného pocitu pohody. Odpoutání od okolního světa je nejúčelnějším způsobem odpočinku. Člověk prožívá jen přítomnost a o nic se nestará. Všechno ho přestalo zajímat. Cítíte svalový a duševní klid. Jste na pokraji spánku. Prožíváte jen svou přítomnou tělesnou existenci. Nepřipouštíte si žádné problémy. Cítíte vnitřní harmonii, pohodu a klid. Po probuzení budete cítit ten příjemný stav, který prožíváte teď. Relaxace bude doznívat a usnadní vám autoregulační cvičení, které můžete udělat, budete-li mít potřebu připravit se na výkon. Můžete však setrvat v klidu a pocit pohody, dobré nálady a osvěžení vám naplní volný čas. Dobrá nálada a optimismus, který po probuzení zesílí, potlačí nebezpečí nervozity, neklidu, pocitů tísně či rozladění. Již teď cítíte,
že myšlenky narušující vaši duševní rovnováhu ustupují do pozadí. Úleva a příjemný životní pocit se prohlubuje s tím, jak se dostáváte na okraj spánku. Sílí pocit pohody, sebejistoty a nezávislosti. Prožíváte jenom příjemné odevzdání se přítomnosti. Život je přítomnost. Budete prožívat jen pocit vlastního těla a všechno ostatní, co přesahuje přítomnost, ustoupí, ztratí se. Prožívání vlastního těla, jenom vlastního těla a ničeho jiného, je a také po probuzení bude důležitým zdrojem příjemného duševního ladění bez závislosti na tom, co se děje venku. S dobrou náladou se dostaví sebejistota, radost pohybu a pocit dobré duševní i tělesné formy. A teď ještě jednou na závěr si vybavíte představu tíže nohou, trup a všechny jeho vnitřní orgány pracují klidně a vyvolávají v nás příjemné zážitky klidu a pohody. Svaly ramen a rukou jsou uvolněné, hlava je klidná, svaly obličeje zcela uvolněné a ochablé, žádné myšlenky a představy. Prožíváte jen přítomnost. Zůstává jen příjemný pocit vlastního těla. Do doznění hudby pokračujete v rytmu dechu s relaxačními cviky.